Takže čaute lidi, jsem tady já, Lukáš z Gamy Brothers a vítám vás u dalšího dílu série Jak hrát na. No a tentokrát budeme hrát na neznámém signálu. Tady ta mapa nebyla tak propagovaná jako předchozí dvě mapy, které jsme si shrnuli. Siege of Shanghai a Paraclestorm. Ale tahle ta mapa má úplně všechno až na lodě. Budete tady moc rád za snajpre na těchto kopcích. Budete zde moc běhat s pěchotou a obsazovat body. Budete moci jezdit s tankem, anebo lítat s letadlama nebo vrtulníkama. Až na lodě je tady úplně všechno a ta mapa je dosti velká na to, aby se to tady všechno využilo. Takže já začnu bodem, který je nejbližší čínské bejsce, a to je bod E. Tady ten bod je složený z těchto dvou budov a těchto stavebních buněk. Vždycky se schovávají lidi do těch budov, takže bacha na tyhle ty schody, dají se velice lehce bránit. A to vám ještě ukážu. Pokud budete bod zabírat sami a nebudete žádný teammate a nebudou ještě rozbuveny tyhle ty stavební buňky, tak do nich zalezte a schovejte se tady. Tady samozřejmě budou stěny, takže nebudete vidět. Je to dobrý způsob, když to zabíráte sami, ale pokud je tady víc lidí z vašeho týmu, tak to zabírejte z tady ty budovy. Domluvte se nějak s nima nebo běžte s nima a zaberte jednu budovu. Stačí, když vás tady budou dva nebo tři. A máte tady tu budovu zabranou a prakticky celý bod. Proč jediný způsob, jak se sem dostat, je z těchto dvou schodišť. A pokud na vás nevleze nějaký brokokot s brokovnicí, tak nebudete mít problém to uhájit, tady tu budovu a získat bod. Takže vždycky zaberte jednu budovu, buď tady tu, anebo tady tu. Lepší je tady ta, protože je z ní přece jen vidět do více stran. Je z ní vidět i na tu bejsku čínskou. Je z ní vidět tady na cestu a na druhou cestu. Zatímco z té druhý je vidět sice stejně, ale prostě tady vám to zakrývá spousta věcí. Tady ta stavební buňka vám zabírá to zábradlí za tím, za kterým se budou lidi schovávat a tak dále. Taky... Ale většinou sem doběhnete první, tak bych to shrnul. Takže tady ten bod zaberte tu budovu a máte ho vyhraný. Další bod přímo po cestě je pod satelitem a je to bod C. Tady ten bod je teďka úplně rozstřílený, jak můžete vidět, ale tady je budova. A většinou se lidi schovávají tady zde, protože tady je vchod do budovy, jak můžete vidět, zbytky dveří tady. No a většinou lidi zakliknou a schovávají se tady, protože vchody jsou tamhle naproti mě, tady jeden. A tamhle jeden, jak jsem vám už ukazoval. Takže tady ty tři vchody máte pokrytý přímo odsud, klidně se sem schovejte taky. Ale pokud chcete být fakt chytrý, vylezte tady tím schodištěm nahoru a zalehněte tady na kraj budovy. A máte vyhráno. Zaberete bod a je všechno v suchu. Hodně se lidi schovávají, já bych se tam tolik neschovával, ale hodně se schovávají tady jakoby pod těma schodama, takže bacha na to, když sem do té díry vlezete. Rovnou si dávejte pozor, co je vedle schodů nebo pod nima. Většinou tam bude nějaký nepřítel nebo spoluhráč. Jinak to zaberte tankem, má to cenu, sice na vás asi vyběhne trochu víc sniperů, než byste chtěli, ale tankem se to zabírá velice jednoduše, protože rozstřílíte všechno, co tady je. Tank sice do této díry nemůže, takže tohle je ideální schovka před tankem, ale jinak se schovávajte v té budově. Máte daleko větší rozhled v té budově, daleko větší šanci, že někoho zabijete a že ten bod získáte, když se tady jenom schováte. Tady jste vyloženě pasivní, jenom to zabíráte, ale nemůžete odsud vylíst nějak a někoho zabít, protože jste úplně nekrytý. Zatímco když budete v té budově, většina lidí tam stejně doběhne, takže ho zabijete. A nebo když budete nejlépe na střeše, tak máte kompletní 360 stupňů rozhled nad celým bodem. To je úplně nejideálnější. Další bod po cestě bude blízko americké bejsce nebo základně, je to bod B. Co víc tomuhle bodu? Vždycky na něj lezte velice chytře tady tím žebříkem, pokud není teda kolem něj celá armáda nepřátelů, pokud ho tak vás něj samozřejmě sestřeli, ale pokud je ten bod jemně opuštěnější, tak vylezte tímhletím žebříkem a vylezete až sem a máte celý rozhled nad tím, kdo zabírá bod. Celý rozhled. Jinak hodně často sem lidi lezou tudy, což taky doporučuju, protože je to takový krytý tyhle dvouma stěnama, ale tudy bych tam nelez, protože většina lidí se schová tady a pokud skočíte přesně jak skočíte na ten frér a tady bude někdo schovaný, tak jste kompletně mrtví. Pokud polezete těmhle schodama, jste kompletně mrtví od toho rohu, stejně jako z druhého rohu nebo z tamhle ty díry. Nebo staly ty díry, když půjdete dál. Takže ono úplně nejlepší je vylíst tím žebříkem. Úplně to doporučuju. Samozřejmě, pokud kolem toho bude armáda nepřátel a vaše armáda na to bude útočit, tak je úplně jedno, kudy tam vlezete. Ale doporučuju vylézt za tím žebříkem, protože když ním vylezete a povede se vám to, tak máte kompletní rozhled nad celým bodem, můžete se skočit dolů a schovat se, když tak tady pod schody nebo někam jinam. Teď vidíte, že z toho bych viděl
Tady ze shora bych viděl toho nepřítela a byl by úplně totálně mrtvý. On by o mě vůbec nevěděl. Ale tamhle o frajerovi věděl, protože byl schovaný. Sice na dobrém místě, ale frajer přišel z druhé strany a zabil ho. Přišel odsud, že jo. Takže dobrý bait tady na hofe. Moc lidí se sem nekouká. Máte to docela zadarmo. Další bod je bod D. A tady ten bod je největší clusterfuck, který tady na této mapě je. Proč je to jednoduchý? Je to otevřený a vedle z kopců, vedle C-čka, odkud poběží vojáci a jezdí sem hodně tanků, protože sem vede cesta. Takže odsud přijde jeden tank, z druhé sem přijde druhý tank, tady od těchto těch kopců na vás budou jedni snipeři střílet, z tady těch kopců druhý snipeři budou střílet, možná budou střílet na sebe, takže budete mít štěstí. Důležitá věc, pokud tady ten, tady ta garáž stojí, samozřejmě teď už je zase rozbitá, jo? To je Battlefield, destrukce. Ale pokud není rozbitá, tak se schovejte tady za tu zeď, která je teďka mimo. Jo, nebo sem, do tohohle rohu, se schovejte. A nebo tady, to je úplně nejlepší, protože podle vás takhle vyběhnou ty lidi a nevšimnou si vás. Schovejte se v ní, nebudete vidět, zaberete, úplně zadarmo. Pokud je to rozbitý jako teď, doporučuju se schovávat někde tady mezi těma kontejnerama. Zkoušej to všichni lidi, takže tady můžete čekat nějaký přestřelky, ale je sem blbě vidět. A pokud se schováte celkem dobře mezi to, tak většinou zabijete vy jeho než on vás. Protože on by to vyloženě musel prohlížet tak, že to až nejde. Tady se nám někdo sem doběh, bude tady střílet na sobě. Tak uvidíme, jestli bude mít úspěch. Ano, měl úspěch. A koukněte se, kam se bude schovat. Přesně tady takhle sem k těm buňkám, nabere životy a má to v klidu, nebo on běží ještě dál, nevím proč. Jo, hodí si to tady na kraj. Víte, že všichni běží po tu střechu, protože pod tou střechou je jediná obrana, jak bejt mimo sniperu. Vidíte, že už taky zalez tady mezi to. Tohle je prostě klasická schovka všech lidí. Do tady té budovy bych moc nechodil, je celkem daleko a hlavně je hodně rychle rozbitá. A celkem sem lidi lezou. Potust jako je takový ideální a úplně nejideálnější je to v té garáži, protože tam na vás nikdo nevidí. A ještě jsem tam neviděl vojáka nikdy vlíst. Což je druhá věc. Takže ještě se posuneme k bodu A, což je poslední bod této mapy. A ten bod je takovej hodně na nic pro Číňany. Rusáci z něj budou mít úplně zadarmo všechno. A velice jednoduše proč, protože to mají Dva metry od svého spavnu, sice teď to mají zabraný Číňani, nevím, jak se jim to povedlo. Ale 2 metry od spavnu to mají a doběhnou sem. Zatímco Číňani to Ačko, teda to, tyjo, Dčko myslím, mají daleko dál. Nebo to nejde, je to bot, teda, nevím. Mají daleko dál než Ačko mají Rusáci. A Rusáci to mají hodně blízko. A hlavně, pokud tam poletí helikopterou, tak vás sundá tady ten zasraný zmrt. Takže bacha na to. Nelítat moc sem. Bot A, většinou se sem nedostanete. Nebude se o něj bojovat prakticky nikdy. Pokud už, tak lidi dávejte bacha, schovávej se tady v těch buňkách, když to budete dobývat. Když sem přijdete, taky bych se zde schoval. Jsou sice snadno rozebratelný, ale máte rozhled z nich. A nebo se schovajte tady někde za tohle. Tady po tenhle bot se prakticky nikdy nebojuje, takže tady nějaký taktický postup bych na to neviděl, jo. Většinou sem přijdete odsud, tady z těch kopců a dojdete až do té buňky, nebo se schováte tady a zaberete to, protože tady je prakticky nulová populace lidí. Když to samozřejmě mají zabraný Číňany, tak jo, protože se tady, protože se sem na ten bod budou spávnovat, ale Rusáci to většinou zaberou hned ze začátku zápasu a nikomu to nepustěj. Rozhodně nebudou tak chytrý, aby to zaminovali jako Číňani, což je paráda. Tady nějaký tým totiž funguje a zaminovává, což je super. Takže Ačko o to většinou bojovat nebudete, když tak si zalezte do buňky. Takže finální shrnutí tady té mapy. Ještě dodám pár sniperských pozic, pokud chcete hrát za snipera. Většina lidí vleze sem nahoru, moc si toho lidi stejně nevšímají, ale blbě se odsud střílí, to přece daleko, docela dost vysoko. Dost lidí se snaží dostat na ten satelit. Rovnou vám řeknu, že pokud nejste ostrostřelec jako takovej, je to celkem zbytečný. Sice máte rozet, ale opět je to strašně daleko. A hlavně, kolikrát se vám stane, že tam prakticky nikdo nebude. Nebo nebude vidět, prostě tak rychle se to bude míhat, že to neuvidíte. Daleko lepší pozice je vlíz tady na ten jiva. Moc lidí se o to nevšímá, dokud odsud nevystřelíte tak 7x. Takže vlíz tady na ten jiva a v případě, že vás odhalí a začnou po vás střílet, tak vyskočíte jenom tady takhle na tu budovu.
Jenom jestli se mi, no ono stojí, já budu muset vylíst takhle pryč a skočit tady na tuhle tu budovu a budete na ní. Vidíte, že tady už frajer je, sniper, jo? Asi byl taky na FABu a vyskočil jsem. A potom máte pokrytý celý tenhle barák, skříte ze zhora, což je sice pro to, kde je dole, ale pravděpodobný, že by tady nahoře někdo byl. Tak to hlídat nebude, ono to je vyloženě málo pravděpodobný, většinou tady nikdo není. Ale když už tady někdo je, tak má vyloženě urgie z toho, protože tada, můžete zabít koho chcete, jak chcete, odkud chcete, můžete z tady toho okna, z tady toho okna je vám to jedno a ještě můžete snipit po celém Ečku. Super věc jsem sem dostat. Takže je FAP ultimátní sniperská pozice a vidíte na Dčko. Jinak všichni snipery jsou zalezí na těch dvou kopcích, což už jsem říkal, a střílej po sobě. Většinou je lepší si vzít nějakého osolta nebo inženýra a prostě sem vylíst na ten kopec, povraždit všechno, vylíst na druhý kopec a povraždit všechno a zabijete tak 5 sniperů minimálně. Takže to je taková ultimátní rada a já to teda teďka už shrnu. Bod E. Zalezte do baráku nebo do stavební buňky, pokud jste sám a nikdo na potom bude není. Pokud je vás víc, tak zalezte do toho baráku a prostě ho zakempěte. Potom bod C, kde dolezete sem a vylezete buď nahoru na toho budovy, do té budovy, vlezete buď spodem nebo vlezete na ní a máte ultimátní rozhled. Pokud chcete být pasivní a jste sám na bodě, vylezte sem pod schody. Bod D, největší clusterfuck mapy, schovejte se do garáže, pokud není rozstřílená, nikdo sem nechodí, anebo pod střechu, aby vás aspoň nezabili tanky a snipery. Tam je to všechno o pěchotě a máte šanci. Bod B, lezte po žebříku, prosím vás, pokud tady není moc lidí, je tady na tý, to Bčko je tady tak 5 lidí, vlezte po žebříku nahoru, máte opět 360-kový rozhled a zabijete koho chcete ze zhora. A tam většinou bojovat nebudete. Já proto nic extra nemám, protože jsem tam taky nikdy nebojoval. Vylezte možná nahoru do té buňky, budete mít zase rozhled a budete moct zabít tady ten tank, který tady teďka je. Takže tohle je všechno k neznámému signálu. Tady ta mapa je super, je perfektní, ale občas se tady stane jedna nemilá věc a to je base rape, že Rusáci dojedou až sem k těm kopcům a odsud tankama začnou odstřelat spáven, když tady to zaberou. A v tu chvíli je konec té mapy, tý všechny srandy, která tady je. Takže tohle to je neznámý signál, jak hrát na neznámém signálu. Takže pokud se vám tady ta série líbí, tady to video, dejte like, pro víc videí ze série dejte subscribe a ohodnoťte zase video v komentářích. Já bych chtěl vidět hodnocení zase dalšího videa, jestli se vám tady to líbilo, protože je těžký vymýšlet tady ty různé věci, nebo není to těžký, ale je celkem zajímavé, jak na to lidi budou reagovat, jestli jste to někdy využili a tak, takže to napište a hej, naschle u dalšího videa.